Na Městském úřadu Kralupy nad Vltavou se od 1. ledna 2009 mění úřední hodiny. Své záležitosti zde budete moct vyřizovat v pondělí a ve středu mezi 8. a 12. hodinou, dále pak mezi 12. hodinou, 45. minutou a 17. hodinou večerní. Dále poté ve čtvrtek mezi 12. a 15. hodinou. Pouze na odboru dopravy a registru řidičů v Přemyslově ulici bude otevřeno v pondělí a ve středu až do 17 hodin 45 minut. K dispozici je vám také čtvrtek dopoledne mezi 8. a 11. hodinou. Informační centrum zůstává otevřené v pondělí a ve středu mezi 8. a 12. hodinou, dále také mezi 12. hodinou 45. minutou a 18. hodinou večerní. Úterý a čtvrtek je vám k dispozici mezi 8. a 15. hodinou, v pátek pak mezi 8. a 14. hodinou.